Čauec, já jsem MDM a vítám vás u mého nového videa. Myslím, že všichni dobře známe bazarové portály, jako je Bazoš a jemu podobné. Občas tam koupíme super věci za super cenu. A na tom není přece nic špatného. No, ale pokud nebudete opatrný, tak tam můžete velice slušně naletět, jako můj známý. Který právě přišel tou svou neopatrností o velkou sumu peněz. Právě na tom Bazoši. No a právě v tom dnešním videu vám ukážu, jak takovéto podvody na Bazoši fungují, jak je poznáte a hlavně, jak se jim vyhnout, abyste o ty své peníze nepřišli také. Ukážu vám klasický příklad podvodného inzerátu, který je aktuálně teďka na Bazoši. U toho člověka jsem oslovil a snažil jsem se s ním ten obchod dotáhnout do konce. Samozřejmě jsem věděl, že tento člověk je podvodník, protože tu firmu, kterou mi on doporučoval a jak postupoval, tak zrovna tak byl okradený můj známý a další lidé. A proto sledujte dál tohleto video, sdílejte ho a těch okradených lidí není víc. Klasický příklad podvodného inzerátu poznáte tak, že jdete na Bazoš, scháníte nějakou věc a tu věc tam najdete samozřejmě za lepší peníze, než stojí nová. V tomto případě já jsem si našel tenhle ten dron, je to Inspire 2, na který jsem zareagoval. V tu chvíli mě vlastně upoutala cena. Jak vidíte, tak cena je víc než příznivá oproti tomu, co se prodává v krámě. Vypadá, že je zánovní, že podle obrázků je k tomu velká sada příslušenství a to je to, co vás vlastně má upoutat. V tu chvíli si řeknete, to vypadá dobře, je tady jméno, je tady telefonní kontakt, je tady adresa, žádný problém. V tuhle tu chvilku jste opravdu malý kruček od toho, abyste přišli o své peníze. Když se podíváme na detail toho inzerenta, tak uvidíte, že nabízí samé drahé věci. Nenajdete tam žádnou levnou věc za dvě, za tři stovky. Všechno se pohybuje v řádu 10 000 a výš. Další věc, která by vás měla trknout, anebo upoutat pozornost, tak jsou recenze. Podívejte se na recenze toho inzerenta. Pokud tam nějaký lidé už nepíšou nějaké své zkušenosti s tímto člověkem. Ale na to nespoléhejte, protože tyto lidé, nebo spíš tyto podvodníci, dost často mění své profily, takže tím pádem tam nebudou žádné recenze. Každopádně, pokud uvidíte takto nabouchanou nabídku s takto drahýma věcma, tak nic nekupujte. Protože ten postup bude následný. Vytočíme číslo, které je u inzerátu. Je nám líto, ale s volaným číslem se nyní nelze spojit. Je buď vypnuté, nebo nedostupné. Zkuste to prosím později. Je to klasický příklad. Nedovoláte se teď, nedovoláte se ani potom, ani zítra a ani pozítří. No a tady si řeknete, tak je možná nedostupný, pod inzerátem je také kontaktní formulář, takže mu zkusíte napsat. Zaradujete se, možná ten den, anebo druhý den vám přijde zpráva od tohoto inzerenta. Radím vám dobře, běžte od takovýchto inzerátů hodně daleko. Už podle jména si říkám, tak tohle Pražák asi nebude. Ano, dron je k dispozici, byla odpověď. Ještě stále máte tu chuť něco od něj koupit? Ten člověk píše, jsem ze severního Irska, z města Nevry, mohu ti dron poslat do České republiky, cena bude 3700 euro a doprava, včetně pojištění, je zahrnutá v celkové ceně. To zní zajímavě. Pokud souhlasíš s návrhem, odepiš. No a biznis, respektive podvod, je na světě. Miguel mi píše, nemám problém, na požádání můžeme použít dobírku. V tu chvíli si říkáte, super, pošlu mu svoji adresu, napíšu mu, pokud je dron v pořádku a se všemi doplňky, tak jak na fotografii, tak dron okamžitě přebírám a zaplatím. Miguel Vascar, nebo jak se jmenuje, ten Pražák, odpovídá. Dostal jsem vaše přepravní údaje, dnes vám posílám balíček, pošlu vám i číslo zásilky, abyste mohl vlastně sledovat cestu vašeho balíku. Zhruba tak během hodinky mi přichází další zpráva od tohoto Miguela, kde mám číslo zásilky, a veškeré údaje,
že se nemusím bát, že tato služba, která vlastně poskytuje přepravu, tak ručí za to, že pokud k ní pošlete peníze, tak vám předá balíček, který vy si po převzetí zkontrolujete, a pokud bude všechno v pořádku a balíček prostě bude OK a veškerá zásilka prostě bude tak, jak jste si prostě představovali, že podle fotek má být, tak až potom musíte potvrdit této službě, že balíček byl v pořádku a ta služba zaplatí peníze teprve Miguelovi. Vše se tady píše v mailu, vypadá to fakt perfektně, říkám si, tak o co jde? Nemůžu o nic přijít. Chviličku poté přichází další e-mail od společnosti InPost, konkrétně z e-mailu info@inpost.eu, kde vám posílají vlastně veškeré informace o zásilce. Je tam opět číslo zásilky, abyste ji mohli sledovat, veškeré bankovní údaje, kam máte zaplatit částku, takový ty keci, že vás ujišťují, že fungují vlastně právě pro tyhle ty obchody jako třetí strana, že peníze drží oni, takže se vám vlastně nemůže nic stát, peníze jsou u nich, až vy si převezmete zásilku, která vám bude doručena, zkontrolujete ji, potvrdíte, že je v pohodě, tak na základě toho vašeho potvrzení oni vyplácejí peníze Miguelovi. To zní dobře. No a co uděláme? Vezeme si na jejich stránky, konkrétně www.inpost.eu, a zjistíme, že ty stránky, to logo a takový ten vizuál, že známe. Jsou to vlastně český poštomaty. Ten vizuál je stejný, takže si řeknete, aha, tady je to v jiný řeči, je to jiný vlastně dopravce, de facto pod stejnou firmou, takže tady asi problém nebude. No a pokud ty stránky budete podrobně zkoumat, toho InPostu, tak zjistíte, že se tam uvádějí informace, jenom které chcete slyšet, který prostě zní dobře, ale nebudete tam mít firmu, kdo vlastně provozuje tu společnost, to zastoupení tam nikde nenajdete. Když to porovnáte s těma českýma poštomatama a webovýma stránkama, tak ty český tam mají daleko víc informací. V tu chvíli vám říkám, běžte od toho obchodu, nebo přijdete o své peníze. Ještě stále jste tady a chcete ten obchod dotáhnout, tak vytočíte české poštomaty, nadiktujete jim zásilku, která vlastně, nebo to respektive to číslo, které vám poslali, ale na českých poštomatech o ničem nevědí. Ale tu službu, o které jsem se před chvíličku zmiňoval, tak provozují, že k ním složíte peníze a je to záruka toho, že pokud si vlastně přes ně objednáte nějaký balíček, tak ale musíte to složit přímo jim na účet, té firmě, tomu poštomatu. Tak ty peníze drží a jakmile vy si ten balíček převezmete, tak a zkontrolujete, tak až potom vyplatí toho člověka, takže vám vlastně potvrdí ty keci, který vlastně nás celou dobu ujišťují, že ten biznis bude v pohodě. No ale pokud jim nadiktujeme to číslo té zásilky, tak tu zásilku nevidí. No a to je dost divné. Takže se vrátíme k e-mailové komunikaci tady s Miguelem podvodníkem pražským, jak tvrdí. Koukneme na předchozí e-mail, který nám poslala firma InPost, kde jsou bankovní údaje, a když se na ty bankovní údaje podíváme trošičku zblízka, tak zjistíme, že jsou relativně v pořádku, ale když je budeme zkoumat trošku detailněji, dáme si vyhledat přímo tu banku, zjistíme, že je ve Španělsku, v nějaké ulice, a to jméno, které tady je, tak není název té společnosti InPost, ale je to nějaké španělské jméno. Takže rovnou to je divné. Proč by nám firma InPost posílala platební údaje na nějakou soukromou osobu? Ještě jste tady? Tak běžte od toho obchodu pryč, protože teďka, pokud zaplatíte, tak jste přišli o své peníze. No ale něco vevnitř vás hlodá a říká vám, že ten obchod by mohl dopadnout. Takže sednete k e-mailu, napíšete e-mail Miguelovi, ať vám pošle ještě další, detailnější foto. No a co udělá Miguel? Miguel samozřejmě ty fotky pošle. Pošle detailnější foto, pošle jich hodně. A co je důležité, reaguje hned. No a samozřejmě k fotkám pošle i informace, že dron byl zakoupený asi před půl rokem přímo v Londýně a že do zásilky vám vložil i fakturu, kde vlastně můžete uplatňovat veškeré záruky. To zní dobře, říkáte si.
Posílám další e-mail Miguelovi, aby mi sepsal kompletní seznam příslušenství, které bude obsahovat můj balík, na který čekám. No a Miguel rychle reaguje, vypisuje nám veškeré příslušenství, co bude obsahovat balíček, a samozřejmě dodá větu, že není se čeho bát, že přece to je pojištěný u firmy a on neobdrží peníze až do té doby, pokud vy si neskontrolujete balíček. No a jelikož se to zdá stále jako dobrý obchod, tak Miguelovi napíšu, že jsem si firmu prověřoval a že všechno vypadá, že je v pořádku a že dneska odesílám peníze. Miguel Vaskar opět rychle reaguje a odepisuje. To je perfektní. Doufám, že se vám bude líbit dron, abychom mohli uzavřít dohodu. A ještě doplňuje, ano, baterie je skutečně 8 kusů. No a my Miguelovi můžeme také poděkovat, napsat mu, že se těšíme, že doufáme, že obchod bude také dobrý a že mu pošleme zprávu, jakmile balíček dorazí. Miguel opět rychle reaguje a píše nám. Samozřejmě, dejte nám prosím vědět, jakmile balíček obdržíte. Budeme v kontaktu. No a pokud máme všech pět pohromadě a řídíme se klasickým selským rozumem, tak peníze samozřejmě nepošleme. Ptáte se proč? No protože u inzerátu, na který jsme reagovali, byla první divná věc, že jméno je Antonín, ve skutečnosti nám píše nějaký Miguel. Druhá zvláštní věc bylo, že telefonní číslo, které bylo zde uvedené, nikdo nebral. Třetí divná věc, že v inzerátu se píše, že je z Prahy. Pan Miguel nám píše z nějakého severního Irska nebo buchy odkáď. Další věc, tak firma, která nám má zaručit, že naše peníze budou v pořádku, tak nám posílá platební údaje nějakého člověka ve Španělsku. No řekněte, není toho už moc divného? Přece pokud ta firma posílá svoje platební údaje, tak předpokládám, že ten účet, který je vedený u nějaké banky, tak bude na firmu InPost. To absolutně nekoresponduje s nějakým čistým obchodem. No a pokud toto všechno, co jsem tady zmiňoval, budete přehlížet a budete si myslet, že přeci jenom ten obchod by mohl dopadnout, tak vám garantuju, že jste přišli o své peníze. No a když nebudete reagovat, tak za chvíli přichází další e-mail od Miguela. Martin, děje se něco? Stalo se něco? Takže se nám k e-mailu a našemu zlodějskému podvodníkovi Miguelovi odepisuju, jestli akceptuje službu PayPal. Se službou PayPal jsem provedl x obchodů a vždycky proběhly naprosto v pořádku, nikdy nebyl žádný problém. A kdyby ten problém nastal, tak PayPal vám zaručuje, že vám ty peníze opravdu vyplatí, protože jsou pojištění a je to velká, spolehlivá firma. No a ta svině zlodějská nám zase odepisuje. Je nám líto, Martin, ale já nemám účet u firmy PayPal. Můžeš mi prosím tě říct, v čem je problém? Začal jsem proces přepravy a v tu chvíli je dron na službě InPost a jsem si jistý, že jsem ti poslal veškeré potřebné údaje týkající se platby. Prosím, dej mi vědět. Na tento e-mail neodpovídám. Miguel píše další e-mail. Vzhledem k tomu, že jsem nedostal žádnou odpověď, myslím, že vaše nabídka není vážná a proto zítra zastavím dodávku, respektive platbu. Sedám k e-mailu a tomu šmejdovi píšu další e-mail. Můžu si vyzvednout dron na nějaké adrese? Zaletím si do Irska. A jeho odpověď? Nejdříve. Žijí v severním Irsku, a ne v Irské republice. Severní Irsko je součástí Spojeného království. Za druhé, v tomto okamžiku je dron v InPost službě, protože doprava začala před 2 dny. Balíček je v jejich skladu a čeká na vás. Jak jsem vám řekl včera v noci, myslím, že vaše nabídka nebyla od začátku vážná a ztratil jsem čas a peníze. Spojené s daněmi a dodávkou. Teď musím počkat, až se obal, respektive balík, vrátí ke mně. Děkuji, že jsem s váma ztratil čas. V tu chvíli máte vyhráno. Sice nemáte tu věc, o které jste tak toužili, ale máte svoje peníze, o které jste nepřišli. Díky těmto zasraným šmejdům,
kteří u nás tímto způsobem obírají náš český národ. No a pokud jste stále tady, a ještě vám to tady třeba trošičku v té hlavě hlodá, že by ten obchod mohl dopadnout, tak si sedněte ke Googlu a začněte googlit. Zadejte si tam název společnosti, zkušenosti, recenze na firmu inpost.24.eu. No a velice rychle zjistíte, že pod tímto odkazem jsou lidé, kteří s touto společností už mají něco společného a stejným způsobem, jako jsem tady já popsal, přišli o svoje peníze. Tak, tento podvod funguje na velice jednoduchý principech. Podvodníci si nejprve zřídí nápadně vypadající web nějaké přepravní společnosti, která nám má zajistit vlastně přepravu toho balíku a tu bezpečnost, aby jsme měli klid v duši, že naše peníze jsou u ní v bezpečí. No a když mají web hotový, tak už je to jednoduché. Stačí jenom rozhodit sítě na nějaké bazarové portály a čekat, kdo z nás se chytí. No a následně podvodníci s námi komunikují z obou stran. My si myslíme, že je to firma, která nám má zaručit tu bezpečnost a tu pohodlnou přepravu toho balíku, ale bohužel jsou to ty samí podvodníci. Potom už probíhá všechno podle tady toho scénáře, co jsem vám tady ukázal. Tento podvodný inzerát je z aktuálního období minulého týdne, takže všechny živé odkazy najdete dole v popisku pod tímto videem. Takže ruce pryč od těchto obchodů a držme se hesla. Důvěřuj, ale prověřuj. Pokud nechcete, aby se něco podobného stalo vám, nebo vaší rodině, nebo vašim přátelům, tak toto video sdílejte, jak jen to jde. Já vám děkuju za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se moc fajn. No a ty, sráči jeden, ode mě si peníze nedostal a ani nedostaneš. Doufám, že tohleto video uvidí spoustu lidí, kteří by byli tak naivní a chtěli ti poslat své peníze nebo své úspory na tvůj zasranej podvod.